komu přidat, musí hrát sám a zatím se mu to daří. Dvě krásné kličky a Škoda dává nádherný gol. Ten řádek. Učinal si velmi sebevědomě a navíc přesně našel Krejčího. Je hoř, vlastně nepovedené zakončení. Dorazil David Lafata. Míč na latku a je to 1-0 pro Slávy, protože Jiří Janošík dneska snad poprvé prohrál. A Hlavice se dostal, Šunál na zadní tyči, Bechov uzavřel Kosta. Smrhal, dobrá střela a Bičík propustil ten balón do sítě Slávy a dává gol. Vyrazil jenom k Davidu a Fatovi a je to 1-1. Byla to podobná situace po předchozí. Josefa Hinschbauera, na kterého se samozřejmě bude pískat a pozor, je tady první gol, když je 6. minuta zápasu. Kaňčtí hráči mají možnost dalšího. Velmi slibného útoku, který končí golem! Parák, pohotová rána, tyč, ještě Mešanovič a gol! Do třetice to Murisi Mešanovič! Jsem vzal maximální možný rozběh, než letí do hloubky šestnáctky a to byla nebezpečná hlavička, David Lafata a nevyrovnáno! Dostal Parák, nastartoval Zmrhala. To je nadějný break, nabíhá tam Mešanovič, Zmrhal zatím vede balón a pálí gól! Slávisté vedou 2-0 a jsou už velice blízko triumfu na Letné.